kdy to může být tak krásné společenství. Jsem okouzlen a zděšen stavem své přednášky. Rád bych, kdyby se ten pojem už neužíval. Bude to spíš asi soubor různých poznámek, jež spojuje jednak to, že jsou problematické, a jednak to, že jsou některé taky asi banální, tak já doufám, že to bude nějak držet pohromadě a jak už jsem před chvílí přikýval, možná bude i lepší, když se budete ozývat s jakoukoliv pochybností, dotazem hned v průběhu a vůbec nemusí dojít na to, co mám napsané ve svých poznámkách. Mně se stala nepříjemná věc, jakože se to někdy stává. Neodhadnul jsem čas nezbytný k usazení a předestilování materiálu, takže momentálně je to asi ve stádiu kvasu, který teprve nějak pracuje a zraje v mé hlavě. A moje zkušenost je, že by to chtělo tak ještě týden a 2-3 destilace, aby to začínalo vypadat k světu. Tak to je omluva. Jo. Máme dobrý téma. Prosím? Máme dobrý téma. Jo, tak já si myslím, že moje přednáška bude praktickou ukázkou. Bez mě taky, že jsem teda nenechystal obrázky, když jsem s tím začal, ale schází, budou mě samotnému připadat jako závada, že tu nejsou. Tak já jsem v první řadě měl pocit z pozvánky, že je nějakým všeobecně předpokládaným tématem spíš nedokonalost a to, jak je fajn být nedokonalý a že je to vlastně lepší než nějaká podezřelá dokonalost. Tak to samozřejmě vyvolává hned pocit, že bych se měl pokusit naopak hájit dokonalost, jako to se nečeká, a shromažďovat argumenty v tento prospěch. Samozřejmě, že se ty dva koncepty nebo ta polarita je plná jakýchsi dialektických provázaností a nejde jedno promýšlet bez druhého. Narazil jsem na koncepty, které tak moc neznám, třeba japonský koncept wabi-sabi, znáte někdo? Taková nějaká představa harmonie v nějaké prostotě, pomíjivosti, nedokonalosti, pojem, který vychází spíš asi z buddhistického myšlení, ale je patrně také docela přijímán dnešním myšlením na západě. A nebo, na co jsem už narazil u našich studentů, rovněž japonský koncept nebo tradici kintsugi, což je, zase se tam znáte kintsugi, znáte, krásná okouzlující věc, naši studenti se toho kreativně chopili, to je tradiční způsob, jak se opravuje rozbitá keramika tím, že se ty spoje výrazně vyznačí nějakým spojovacím materiálem, takže ta nedokonalost nebo rozbitost je nakonec tím, čím se prezentuje ten předmět. A je to vlastně jakási estetika chyby nebo estetika nedokonalosti. Tak já, jak jsem slíbil, ty poznámky budu odvíjet od té dokonalosti s tím, že když nic jiného, tak by to mohlo být pozadí pro nedokonalost, ke které to bude směřovat, nebo která je stejně přítomná. Co znamená slovo dokonalost? Začíná se velké etymologii. Jazykový cit už nám napovídá, že se to vztahuje k ukončení nějakého děje. Něco je dokonáno a to v zásadě úspěšně. To slovo má samozřejmě pozitivní konotace. Ten stav dokonaného je vnímán jako výborný. Ono ukončení děje je samozřejmě v pozadí nebo v etymologii i toho latinského perfectio nebo toho řeckého teleosis, k
které značí konec anebo cíl nějakého směřování. Čili, jo, a to samozřejmě taky evokuje, stačí asi minimální znalost filozofie, evokuje koncept teleologie, čili jakési předurčenosti k nějakému dosahování výsledného stavu. Ten koncept říká, že jakkoliv mnohé skutečnosti jsou důsledkem kauzality, nějakého zřetězení okolností, tak některé stavy jsou ale výsledkem bytostného určení nějaké entity. Týká se to zejména přírodních skutečností, například bytostným určením nějakého rostlinného semene je stát se stromem nebo keřem a podobně. Čili v tom původním smyslu etymologicky znamená dokonalost dosažení vrcholné formy, která je už někde vložena zárodečně, někde je v nějakém plánu už přítomná. Myslím si, že ve vztahu k člověku, což by mělo být to, co moje poznámky také spojuje, ve vztahu k člověku dokonalost znamená rozvinout v sobě plnost lidství, to znamená dozrát, stát se dospělým. Být člověkem znamená být dospělým člověkem, ale to znamená i mnohem, jak si rozvinout všechny potenciální dispozice, které mají být rozvinuty. Samozřejmě to má ten háček v tom, že člověk na rozdíl od jiných živočichů nemá jasně stanovené určení, má svobodu rozhodovat se, může na své dokonalosti pracovat více či méně, může také ji nechat nějakým způsobem ležet ladem. Není přirozenost člověka krom té živočišné, kdy vlastně už nejsme člověkem. Tak říkal jsem, že bude mnohé tvrzení problematické, ale to podstatné v úvodu, co jsem chtěl hned zdůraznit, je, dokonalost není bezchybnost. Není to nejlepší jediná správná forma. Jak k tomu zmatení, záměně došlo, domnívám se, že je... Povídejte, teď se... Existuje teda vůbec něco jako dokonalá správná forma? I když spousta toho, o čem referují, jsou filozofické představy, tak přeci jen bych teďka se utíkal skryt do svého sociologického vzdělání a ze sociologického hlediska žádné esenciální věci nejsou, protože to jsou produkty našeho myšlení, které projektujeme vně sebe. Čili z toho hlediska otázka po dokonalosti je filozofický problém, který možná filozofové jsou schopni nějakým způsobem řešit, dotahovat do nějakého vyznění, ale sociologicky je to problematické. Je to prostě pojem, s kterým pracujeme, protože nám pomáhá. Je užíván k ničemu. To je všechno, co je jaksi v mém školení asi k tomu možné říct. Myslím si, že na vině je, to se na to lehce svádí kdeco, naše mašinistická civilizace, která je zaměřena na maximální účinnost a bezchybnou funkčnost stroje. Je to označení pro špičkové fungování, maximální výkonnost, účinnost, spolehlivost v čase. Jsou to přívlastky, které se dají spojit s člověkem? Samozřejmě, že nikoli. Čili důsledkem téhleté, řekněme, konfúze nebo ovlivnění tím technickým, technokratickým myšlením, důsledkem je nakonec skepse. Člověk nemůže být dokonalý. Tak já bych chtěl, aby v tom mém souboru poznámek byla spíš sledována ta linie, co je v možnostech posunu přibližování se k dokonalosti. Spíš bych chtěl tvrdit, že úkolem člověka je být dokonalý, protože je úkolem být zralý.
dospělý samozřejmě, ale dospěl se nám trochu zase mísí s konceptem zralosti nebo zletilosti. Jo? Zralost je asi vhodnější výraz. Ale dospívání v tom je taky ta etymologická představa dokonalosti. Ještě mi napadá, nebo mám tu jako poznámku zmínku o neotenii. Znáte pojem neotenie? Údajně v přírodních vědách se označuje za neotenii, jestliže nějaký živočich i v dospělosti má infantilní rysy. Myslím si, že to platí o člověku, platí to rozhodně také o umělcích. Jo? Umělci si pořád hrají, když jsou dospělí a jsou v mnohem naivní, anebo žijí v nějakých snech a hravých činnostech neúčinných nebo neutilitárních. Tak myslím si, že ta neotenie má tuhletu pozitivní stránku a pak má taky negativní. Možná jsme trochu neotenickou civilizaci v tom smyslu, že přistupujeme na imperativ být nedospělý anebo být co nejdéle mladý, což znamená víceméně to samé. Nedospět by bylo vlastně ideální. Jo? Bohužel s věkem člověk postřehuje, že při vší snaze a při všem předsevzetí se většinou nepodaří udržet si ty neotenické rysy, jak se domníváme, že by mělo jít. Klidně vstávejte a mluvte nahlas i hned. Děkuji. Já bych asi upřednostňoval ten význam té zralosti nebo toho dokonalého, maximálního rozvinutí, dokonalý je ta v tom smyslu dospělý, ale maximálního rozvinutí lidskosti, lidského potenciálu. A asi by mi ta kvantitativní perspektiva moc nevyhovovala, protože prostě je to problematické nejen kvůli zmínce o neotenii, prostě člověk může být infantilní v 70 a prostě není tím řečeno, že je nezralý nebo že je zralý, jo? Prostě znovu jsou to termíny. Já bych možná ještě měl říct, to moje sociologické školení je nedůvěřivé ke slovům a k ideím, protože se na ně dívá jako na produkty lidského myšlení a nikoliv, řekněme, jak by patřilo třeba do realistické filozofie, jako na nějaké determinanty světa, v níž se pohybujeme, jo? Tak prostě k sociologii patří taková, řekl bych, jo, narážku na ten středověký spor, spíš teda nominalistická perspektiva. Jo? Spíš teda podezíravost ke slovům a vlastně taky to jde vyjádřit tím konceptem antiesencialismu. Prostě sociologie je bytostně antiesencialistická. Moc nevěří, že by byly podstaty za věcma a to je problematické samozřejmě. Zkrátka je to jenom jakási jedna perspektiva, jak se dívat na svět. Jo. Já myslím, že jste bereš všech dospělost jako naplní potenciál člověka, že ten neotenismus vnímáš, že pak jako člověk v té oblasti jako nedostupuje toho maximálního potenciálu? Ne, je to dvojsečné. Na jedné straně může být pěkné uchovat si nějaké infantilní rysy, na druhé straně existuje něco, třeba u Junga se to objevuje pod označením puerilismus,
zůstat chlapcem, hrát si, ale ve smyslu nepřevzít zodpovědnost za svoje dospělé jednání. Jo? Čili ta neotenie je pojem z přírodních věd, který může mít pozitivní i negativní významy, když se ho zmocní sociální vědy nebo filozofie. Používá ho tak či onak. Tady bych chtěl zmínit koncept Adolfa Portmana, který je biolog, antropolog, řekněme z první poloviny 20. století, on umírá až někdy v 80. letech, který je mimořádně zajímavý a já teda sice jsem taky měl v ruce nějaký výbor z jeho díla, ale znám ho především v interpretaci Stanislava Komárka. máte rádi Stanislava Komárka? Jo, tak prostě Stanislav Komárek mě okouzluje, vybavuji si teda, že je mimořádně okouzlující svým suchým, vtipným projevem a prostě celou osobností a i takovou košatostí záběru. A myslím si, že interpretuje tuhletu linii portmanovskou přesvědčivě a strhujícím způsobem. Adolf Portman přišel s konceptem sebeprezentace, který sám o sobě by ve filozofii asi nebyl divný, ale v biologii patrně působí pozdvižení, pokud vůbec je akceptován. On tvrdí, že k základním funkcím živého organismu patří sebeprezentace. To znamená představovat sebe pro svoje okolí, designovat sám sebe tak, abych působil co nejvelkolepěji. To si myslím, že je pohoršlivé, pokud Portman říká, to je stejně důležitá funkce, jako třeba rozmnožování, látková výměna a podobně. A možná dokonce ještě důležitější, protože se to nějak obrací ke smyslu života každého živočicha, jedince, stejně jako druhu. Jo, máme vlastně z tohoto hlediska brát svoje zjevování se vůči okolí jako to, kvůli čemu jsme na světě. Samozřejmě jsou další možné, se to doplnit, podle mě komplementovat něčím třeba jako je sbírání zkušeností, jo? Nebo to se nevylučuje s jinými možnostmi. Řekl bych, že to je biologický koncept, který vypovídá jenom v té jedné perspektivě přírodovědné nebo zoologické. Tak Portman říká, že každý živočich to zvnějšňování, ke kterému má spoustu různých dispozic, zvnějšňujeme se především vizuálně, to je samozřejmě důležité, ale také zvukem, pachem, tím, co vytváříme, včetně jiných živočichů, vytváříme za produkty, jak ovlivňujeme, proměňujeme svoje prostředí. Tak to je důležité, protože se tím obracíme k nějakým adresátům. A Portman říká, buď to mohou být konkrétní adresáti, což rezonuje s takovou klasickou asi biologickou představou, že dejme tomu, samci chtějí vypadat v přírodě co nejvelkolepěji, aby zaujali samičky. Jenomže to je, v tom zaznívá moc, řekl bych, lidská logika, racionalita a utilitárnost. A je otázka, jestli ji neprojektujeme příliš do přírody, protože Portman, v Komárkově interpretaci je to velmi zdůrazňované, Portman říká, taky jsou jevy, ke kterým se obracíme v našem okolí jaksi neadresně. Jak vysvětlit, že nějaký živočich, který žije v hlubinách, kde je stálá tma, se ukazuje našim očím, pak když je tedy vytažen na povrch, na světlo světa, jako esteticky okouzlující. Komu to adresuje? Tam nikdo není. Jo? Čili tam je jakási představa sebeadresnosti nebo sebespodobování, jo? Kvůli sobě samému, protože je to můj úkol vypadat co nejlépe. Jo? Tak to mně přijde, že je velmi zajímavá představa, řekněme, jakési vizuální sociologie, biologie, filozofie. Jo? Prostě vizualita
není nahodilá a ten Portmanův jaksi polemický tón je taky vyhrocený proti těm nejtypičtějším biologickým představám, že jde o to věnovat pozornost konstrukci těla živočichů, fyziologii, jak to funguje, jaké jsou tam mechanismy. A ten povrch, ten se tak nějak bere jako samozřejmost, jako že zkrátka, jo, kromě nějakého pohlavního výběru nebo dimorfismu celkem to nehraje velkou roli. Portman říká naopak, to je, jak můžeme číst smysl živých bytostí. A ještě by tam asi u toho Portmana měla být zmíněna, že to je pojmová dvojice. Na jedné straně je to zvnějšňování, on tomu říká vlastní jev, jo, eigentliche Erscheinung. A že k němu jako pojmový protějšek náleží niternost, Innerlichkeit každého živočicha, což není vědomí, jo? Což je něco, asi by se tomu nejvíc blížil pojem psychiky. Jo? Ale přece jenom ta niternost, cítíte, že v tom zaznívá i něco jiného. Kdybych to měl rozlišit nějak názorně, asi bych řekl, že spíš se myslí na ducha, než na duši. Jo? A ducha, který proniká jednotlivci a propojuje je a přichází od někud zvnějšku, nebo musí být vnímán jako něco zvnějšku. No, ale abych to uzavřel portmanovský exkurs tím, že do lidského sebevyjádření velmi výrazně patří celý ten soubor kulis, kterými si osvojujeme vnější prostředí, osvětí, řekněme, Lebenswelt, v tom širokém záběru od drobných nástrojů přes všechno odívání a domy a města a dopravní prostředky, až tedy po celou tu kulturní krajinu, včetně toho, jak zvnějšňujeme naše myšlení. Tak bytí v plnosti. Možná, že to ještě výrazněji, aspoň já si vybavuju od Zdeňka Neubauera, dalšího mimořádného interpreta téhleté alternativní biologické linie, který to bytí v plnosti vysvětluje, říká, cíl života, tomu rozumíme, se dá obsat poukazy na touhu pomoci, slávě, bohatství, ale v tom portmanovském smyslu po rozvinutí veškeré nádhery, veškeré plodnosti expandujeme do prostoru, expandujeme vůči slabším nebo vůči těm, kteří nejsou tak úspěšní. Vítězství, růst. Je tam taky ten koncept těch excesivních orgánů, jo, ten častý příklad toho, že jelení paroží není tak funkční, jak se domníváme, byť samozřejmě je používáno v soubojích samců a samice, ale je excesivní, protože nakonec by ta ozdoba nemusela tak moc překážet. Jo? My si vytváříme svět, v kterém to, co vytváříme, nám nakonec taky překáží nebo nás odcizuje, působí na nás nějakým utláčeným způsobem, ale je to důsledek toho, že prostě neumíme vypnout tuhletu potřebu nebo ten mechanismus bytí v plnosti. Komárek píše, cílem je perfektnost, řád podob, který tíhne k maximální dokonalosti. Čili mně se tady spojuje ta představa jaksi etymologické dokonalosti jako plnosti nabití dospělého stavu s tou biologickou sondou, nebo tedy s tou trochu provokativní linií, která říká, má každý živočich za úkol pro svoje okolí rozvíjet všechny vnímatelné formy, které jeho organismus a taky jeho niternost nabízí.
Za druhé, já jsem si to očísloval, jo, má to 7 čísel a jak budu postupovat, tak bude ubývat toho materiálu, jo. K 7 mám 2 věty, takže se, jo, můžete těšit, že jakmile to prostě budou vyšší čísla, tak to budou kratší úseky. Co by mohlo být protikladem dokonalosti? Jak si představit nedokonalost? Řekněme ve filozofickém smyslu. Jestliže tou dokonalostí je souběh nějakých dispozic k růstu a k ovlivňování okolí svým vzhledem, svým vzestupem, svou plností, kultivovanosti, možná i ve smyslu vnímavosti, moudrosti, jo, zpracovaná zkušenost, spirituální zralosti. Pak by tím opakem možná mohl být nějaký bod 0, nějaký výchozí, surový, řekněme primitivní stav. Asi se to nabízí, zdá se mi, že by to bylo logické, i když sociologové na logiku nedají. Jo? Věří, že logika patří jenom filozofům jako jejich podobor a jinak je to plevelné slůvko, které užíváme mylně ve vztahu k přírodě, člověku a tak dále. Jo? My nejednáme logicky, nemyslíme logicky a tak dále. Já bych navrhoval spatřovat protiklad dokonalosti v počátečním stavu, který je bez perspektivy růstu. Zdá se mi, že by šlo použít výraz rudimentární přirozenost. Rudimentární znamená, že ten stav je nejen výchozí, ale i definitivní, ve smyslu nějaké stagnace, zakrnělosti, prostě tam není perspektiva dokonalosti. Jo? Je to riskantní teze nebo představa, protože to znamená, že se poukazuje na nějakou animální úroveň, kdy už je otázka, jestli to je člověk, jo? Protože prostě člověk je, já bych řekl, jenom s tou kulturní nadstavbou. Pokud se nenaučí člověk mluvit, chodit po dvou, fungovat v nějakých interakcích, tak je otázka, jak moc je ještě člověk, jo? Nebo jak už je. Takže vlastně pokud otevřete nedokonalost, chápeš, že to není teda jenom nějaký bod na té imaginární ose mezi ničem a tou dokonalostí, ale že tam vlastně musí být to směřování. Té pravděpodobně dokonalosti, protože to teda stagnuje, tak to není... Jo, já bych řekl, jakmile je tam ustříženo nějakým neblahým momentem, anebo jenom jako myšlenkový experiment, jakmile je ustřížena možnost růstu, tak to není dost lidské. Souhlasím. Jinak jsem potěšen, že znáte výraz animal excentricum. Jo, to je... Jo, je tam asi i to projektování se do vnějšího světa ve smyslu nějaké práce a... Jo, to jsem moc rád, že se ozýváte úplně bez váhání. Jo, já mám u Homo Faber malinko tu pochybnost zase tou Arendtové typologií, kde přece jenom je politické jednání ta nejvyšší forma a nikoliv teda ta práce, dokonce ani to zhotovování není tak úplně povznášející pro lidskou, ale myslím si, že se to jakoby
skrývá vždy ta nižší úroveň v té vyšší, že za tím politickým jednáním konečně musí být i to, že se obracím k obci, v níž se zhotovuje a taky musí pracovat a musíme pracovat a zhotovovat jakkoliv nejvyšší třeba úrovni by mohla být ta politická akce. Jako vizuální, nebo jako i vnitřní? Obojí, určitě. Takže je to komplexní balíček. Ano, ano. Jo. Já si myslím, že protože s tou tezí přichází Portman, nebo tedy je to přírodovědecký koncept, byť menšinový, tak do něho patří i ty lidské projevy, které jsou nemyslitelné bez té niternosti. I jazyková nebo jiná umělecká, filozofická, náboženská díla vychází z myšlení, cítění, nějakých jiných niterných kvalit a patří k tomu, prostě škaredě řečeno, i vědu dělají lidé proto, aby byli úspěšnější a viditelnější. Jo? Umění samozřejmě. Jo? Čili to nejde oddělit, je to balíček. Jak zjednodušení? V jakém smyslu zjednodušení? Jakože vlastně, jako jestli tohle opravdu jsou jediný motivy, který člověk může dělat to umění nebo tu vědu. Ne, to vůbec ne jediný v žádném případě, jo. Spousta lidí dělá vědu nebo umění úplně nejen obětavě, ale třeba bez jakéhokoliv vnímání těchto pragmatických cílů a motivů. To prostě, to je jako takové, to jenom, že to patří do podezíravého pohledu sociologů, třeba Bruno Latoura, dejme tomu, jo, že ani věda se nedělá úplně nezištně. Já jsem teďka asi před měsícem definoval dokonalost nebo jako to, co v životě jde, jako tvořit a řekněme ubližovat toho něco, jako Kristus říká, chovejte se k ostatním, jak se chtějí, aby chovali vám, protože tam na tom je zákon a proroci. A je to vlastně opak deprivace. V momentě, kdy člověk odbourá svoje deprivace, který má něco po straně, kdy má sklony spíš bořit buď sebe, nebo ty kolem, tak jestli byste s tím souhlasil. Nebo by to já hlavně bych se asi hlásil k tomu prvnímu, co jsem od vás slyšel, k té tvořivosti. Já si myslím, že když to třeba úplně jednoduše nemůžeme odvozovat z nějakého novozákonního nebo i biblického textu, tak se mně zdá, že stejně je v tom lidském určení tvořit, jo? Prostě vstupovat do vnějšího prostředí a rozmnožovat nějak jeho kvalitu, jeho potenciál, a že kde ta tvořivost není. A já ještě tam mám taky, když přeskočím do výtvarného umění, tak v moderním umění mi připadá, že je pozoruhodná okouzlující postava Josefa Beuysse, který tvrdil, že kreativita je propojující dispozice kosmu, přírody, člověka, společnosti a že prostě člověk je buď tvořivý, anebo není dostatečně člověkem. U nás na pedagogické fakultě nebo na katedře výtvarné výchovy koluje heslo doktora Jiřího Havlíčka, který už tedy dávno mezi námi není, který vyhlašoval: kdo netvoří, je netvor. To si myslím, nejen netvor, ale vlastně není dost člověk, no, v tom smyslu. Není dostatečně utvořen k tomu, aby pokračoval v tom, co není bylo vloženo. Zároveň tam cítím nějaký trochu rozpor, jak jste mluvil předtím o tom, že jako součástí toho růstu je nějaká jako expanze a zabírání prostoru a nepřímo možná omezování něčeho okolo. A právě, že jak ta dokonalost teda je k tomu, co nějak jestli je tam jako součást, která ten proces, nebo právě to ukončení ty věci, které
Jo. Já si myslím, že to je přírodovědecké myšlení, které se snaží být nehodnotícím popisem toho, co teda zhledává ve svém záběru, a že ta etická představa, že bychom neměli expandováním vědomě či nevědomě utiskovat druhé, v tom není obsažená. A to prostě je, řekněme, na etickém cítění jednajícího aktéra, nakolik bude schopný zahlédnout v nějaké své touze po zabírání, zvětšování svého rádia, zahlédnout ten útisk a to, že ta expanze je negativní. Jo? Protože nakonec expandujeme, aniž si to uvědomujeme tím, že prostě studujeme, pracujeme, vybavujeme si interiéry, cestujeme. Prostě vždycky je to nějaké pronikání v prostoru a čase, které může být nějaké negativní aspekty. Nevím, jestli se vám to zdá, nezdá? Já taky. Jo, tak já jsem navrhl jako provokativní představu, že protějškem dokonalosti je přirozenost. Obojí vnímám jako trochu abstraktní pojmy, když teda etymologicky navrhuju té dokonalosti rozumět jako dospělosti a té přirozenosti jako pozbavení možnosti rozvíjet růst jako člověk, jo? Rozvíjet potenciál. Ale může se nám taky zdát, že to je v napětí s takovou rusovskou představou, romantickou, že přirozenost by mohla být pozitivním stavem, že bychom se možná z naší mašinistické, když jsem to řekl, civilizace měli trochu vracet k nějakému přirozenému původnímu stavu člověka. Já si myslím, že návrat sice není možný, ale vyslovovat tu představu a testovat ji třeba individuálním jednáním je možné a je docela pozitivní, jo? Ale je to prostě, jsou to individuální experimenty, které možná taky patří do nějaké jakoby vývojové spirály, že prostě to není skutečný návrat, protože to není možný, jo? Že to je spíš jenom jakási kultivace, která najednou zahlédne pozitiva i té minulé otáčky, minulého nějakého stavu. A hlavně mě o tom přesvědčuje zase teda trošku možná historická, možná evoluční, filozofická antropologie, která je tedy charakterizována vedle jména Adolf Portman také těmi zjevy, jako je Max Scheler, Helmut Plessner a v českém prostředí možná nejznámější Arnold Gehlen. Jo, a ještě Jakobus Johannes Buitendijk je v nějakém pěkném sborníčku nakonec zmiňován jako důležitý představitel. Tak tahle ta filozofická antropologie představu o šťastném divochovi nezdílí. Představu o přirozenosti, do níž by už šlo se vrátit. Plessner říká, člověk nemá žádnou svou pevně stanovenou přirozenost. Leda si ji riskantně a náročně uměle vytvoří. To je zajímavý dovětek, nebo závěr, který se možná dá chápat jako narážka na kulturu. Možná, že bychom měli hledat přirozenost v kultuře, v nějakých kulturních, morálních konceptech, náboženských. Podobně říká Gehlen. Člověk je bytostí s absencí určení své podstaty, je ten antiesencialismus taky mimo jiné, respektive podstata člověka je neurčitá a neurčená. A Plessner dokonce říká, člověk se člověkem nerodí, nýbrž permanentně a usilovně stává. Člověk není člověkem jednou provždy, nýbrž musí svou lidskost ustavičně úsilím osvojovat a stvrzovat, anebo ztrácet a rezignovat na ní. To je k té přirozenosti ten druhý směr.
Jo, a ještě Max Scheler, z toho jsem si chtěl vypsat, nachystat víc poznámek, jenom tak to nestihl, tak jenom vám ho doporučuji rozhodně. Je to pozoruhodné, byť těžké čtení. Scheler říká, člověk se člověkem stává prostřednictvím uskutečňování svobodného aktu transcendování duchem otevřenosti ke sdílenému a hodnotovému světu. S dovolením zopakuju ještě jednou, protože je to i na mě dost složité. Jo? Člověk se člověkem stává prostřednictvím uskutečňování svobodného aktu transcendování duchem k otevřenosti ke sdílenému a hodnotnému světu. Ještě jednou, prosím. Člověk se člověkem stává prostřednictvím uskutečňování svobodného aktu transcendování duchem k otevřenosti ke sdílenému a hodnotnému světu. Povídejte. Znamená, že bez sdílení se člověk nemůže stát člověkem? Ano. Jo, to si myslím... Jo, já si myslím, že to je hodně obecně přijímaná představa, že mimo společnost se nemůžeme stát člověkem. Jo? Ne, myslím, že ne. To je na mě nějak moc těžké už. Vázanost na vědomí, o tom nám v sociologii nic neříkali. Tak, Scheler v té své hlavní asi knize Místo člověka v kosmu hledá odpověď na otázku, jaký je rozdíl mezi zvířetem a člověkem a dospívá k závěru, to je důležité, že to není praktická inteligence. To můžeme najít i u jiných živočichů, nýbrž, že je duchovní bytost. Jo? Praktická inteligence je samozřejmě nešťastná představa, že by to byla ta největší velkolepost člověka. Aspoň mně se tedy zdá, že jaksi to je spíš riskantně řeknu úchylka, jo? Že jsme příliš přesvědčeni, že intelekt je to nejlepší na lidské bytosti. Jo? Pochybují o tom. No, na to jsem nečetl Schellera dost důkladně. Omlouvám se. Jo. Zvířata nejsou duchovní bytost, podle něj. Jo. No, to... Prosím? Podle vás zvířata jsou duchovní bytost. No... Já si myslím, že ne. To, že mají duševní život, psychiku a že mohou dokonce mít a rozvíjet kulturní návyky, to je jiná věc. Ale duchovnost bych se domníval, že bychom asi se zvířaty spojovat neměli. Jo, myslím si, že to aspoň zatím vypadá, že Scheller má pravdu, pokud to správně vykládám. Jo. Scheller tedy vychází z toho, teď to bude znít divně nebo paradoxně, že vše živé je oduševnělé, ale to není ten duch ještě. A vyjadřující nějakou niternost svého bytí pro sebe a v sobě, tam bych si myslel, že se nabízí to portmanovské propojení, jo? Že to vyjadřování niternosti může být taky, jak tomu rozumí Adolf Portman. Lidská osobnost ale je nejen jako ostatní živočichové bytost obdařená duchem, nýbrž existující jako duch. Jo? Člověk je buď jako duch, anebo v tom stavu
té rudimentární přirozenosti, jo, kdy je pochybnost, jestli je ještě člověkem, nebo jestli je dostatek hodnotně důstojně člověkem. Základní určení lidské osoby, říká Scheller, rozvádí to pak ve spoustě zajímavých příkladů, je určené na způsob ducha, který spočívá v existenciální odpoutanosti od organična. Jeden z příkladů je například to, jak říkají existencialisté, že člověk má svobodu vzít si život, to znamená, umí se postavit proti svému sebezáchovnému půdu, umí překonat tu přírodnost, animálnost svého bytí. Jo? To si myslím, že je taky Schellerova představa. A samozřejmě to vzít si život nemusí znít jako egoistická sebevražda, může to být taky ve smyslu obětovat se pro někoho. Jo? Nejsem si jist, asi by se našly taky protiargumenty, jak moc je v přírodě u jiných živočichů rozšířené sebeobětování. Ne, že by nebylo, určitě je. Jo? Otevřenost. U těch zmíněných autorů, tedy té antropologické filozofie, je stále frekventován pojem otevřenosti a myslím si, že by mohl být dobrou náhražkou anebo aspoň ekvivalentem tvořivosti. Přestože se na naší katedře slovo tvořivost stále skloňuje, tak mám neblahý pocit, že se tvořivosti dávno zmocnil marketing a management a další pragmatičtější obory a že bychom mohli to slovo setřást a zkusit kličkovat třeba s pojmem otevřenost, jo? Protože to není pro ně dost zajímavé, to není produktivní. A tak otevřenost je sice případající do tvořivosti, je sice expresivní. Jo, ano, jasně. Ale otevřenost znamená, že dokáží přijmout i ty třeba neproduktivní věci, zatímco tvořivost bez produktivity se zdá být prázdná, bezobsažná. Jo? A já si myslím, že otevřenost může vést třeba k nějakému obětavému sociálnímu jednání, které vypadá jako, že je neproduktivní, ale může být tvořivé. Jo? Řekl bych, že ta tvořivost ta tím nekončí, nemizí. Jo? Jenom prostě, když už se jí zmocnili jiní, tak bych řekl, že bychom ji neměli používat jako heslo, že bychom možná měli spíš zdůrazňovat tu otevřenost, která nemusí nést ovoce. Tu produktivitu myslíte ve smyslu monetizace té tvořivosti? Jakože... Jo, třeba v tom nejkritičtějším, jasně, takhle takto. Jo, protože já nevím, možná, že taky nějakou tuhletu organizační kulturu zajímá rozvíjení lidských dispozic, no ale přesto to vždycky asi končí tím ziskem. Já mám pocit, protestujte, jestli... Já bych definoval produktivitu jako mimo ten pojem jako tevější. Myslím si, že může být člověk velmi produktivní, když by za to něco získal a se musíte tou přijímavostí nebo tou tvořivostí, kdy za to člověk nic nedostává a je vzdáleně neproduktivní, ale oponoval bych v tom, že si myslím, že to není neprodukce, pokud člověk neprodukuje nějaký fyzický zisk. Jasně. Já taky souhlasím, že to slovo produkce bychom měli používat i v obecnějším smyslu. Nemusí se týkat hmotných, nemusí se týkat komodit, jo, generujících zisk. Mně se tam zdá jedna jeden moment, který by mohl být malinko kritériem rozlišování u amerického teoretika Art Education Eliota Eisnera jsem narazil na koncept myslím, že se jmenuje Flexible Purposing, který říká,
že tvořivé jednání nachází velmi často svoje cíle až v průběhu jednání. To znamená, nejsou dány dopředu. Jestliže v nějaké teorii managementu je dopředu dáno, že musíme inovovat produkty, abychom byli, a teď něco, jo, třeba úspěšně konkurenceschopnosti, tak je tam dopředu dán cíl a já už si nejsem jistý, jestli to splníme kritéria flexible purposing, tedy znaku tvořivosti. Jo? Zatímco otevřenost znamená přijímat druhé i sebe v nějaké nedokonalosti, pracovat s tou nedokonalostí. Nedokonalý produkt se špatně prodává, protože konkurence bude mít produkt lepší třeba. Jo, otevřenost. Tak to byla otevřenost ve vztahu k tvořivosti a pochopitelně je také tvořivost, nabízí se ve vztahu k duchovnosti. Prostě ponechávejme, teď to řeknu jako takovou nehezkou nebo podivnou frázi, nechávejme také otevřená vrátka duchu, který si svobodně, nebo aby si mohlo svobodně vanout, jak se mu zlíbí. To taky nacházím, já jsem se díval na nějaký odkazy na Komenského, který říkal, dokonalosti přece člověk nedosahuje vlastním úsilím, je to boží dar, je to milost. Já bych řekl, musí tam být i nějaké úsilí a bez toho přiznání se z boží strany ta dokonalost taky nemůže být úplně dosahována nebo je sporná třeba. Jo? Je diskutabilní? Moc k diskuzi. Jo, teologické pojetí, já jsem se tady udělal poznámky, ale nevím, předpokládám, že to možná je téměř zbytečné zmiňovat. Samozřejmě, že dokonalostí není myšlena žádná bezhříšnost. Ta neporušenost, která se objevuje ve Starém zákoně, je asi myšlena k tomu, že se neporušený živočich nevymyká, nerozchází se svým určením, jo? Že tou neporušeností se myslí možná to portmanovské, být v souladu s tím, čím mám být, jo? Nebo tedy s tou teleologií. Povídejte. Ano, ano. Ano, ano. Ta dokonalost není jako přiklopená, není konečná. Ano, ano. Souhlasím. Já si taky myslím, možná jsem to neřekl, možná to někde v poznámkách tam mám, že prostě ta dokonalost je proces, je cesta. Není to završení, není to ten stav. Byť etymologicky se to myslí, jako že dokonalost je to završení, ta dospělost, jenomže my nejsme nikdy úplně dospělí, vždycky je to někde na horizontu, ke kterému směřujeme a nikdy toho nemůžeme dosáhnout. Jo? Vždycky jsme usvědčení nějakým selháním, nějakou chybou nebo nedomyšleností svého jednání, že vlastně nejsme dospělí, dost zodpovědní. Jo? A týká se to jak člověka, tak společnosti nebo lidství. A no, jo, jak říkáte, prostě je to stálý úkol, ale nesmí být asi vnímán individuálně nebo omezen na mě, protože prostě dokonalost je také dosahována díky nějakému sociálnímu prostředí, do kterého jsme vloženi a pro to sociální prostředí, do něhož jsme vloženi. Jo? Myslím si, že prostě jestli je člověk sociální a kulturní bytost, nemůže uvažovat o individuální dokonalosti jinak, než dokonalosti pro druhé a s druhými. Jo. No, to je k té expanzi. Jo. To ta environmentální kritika napadá tuhletu představu. Já se znovu domnívám, že to prostě je deskriptivní kategorie, kterou říkají Portman a další. Prostě tohle je
lidské bytosti dáno do vínku tou jakoby biologickou dispozicí, ale člověk je určen k tomu, aby ji přehodnocoval a rozvíjel v kulturním, morálním smyslu. Jo? My nemusíme se identifikovat s růstem a můžeme duchovně růst v tom, že odmítneme růst třeba materiálně. Nevidím v tom rozpor. Jo, v těch novozákonních důrazech je samozřejmě nejdůležitější to Ježíšovo odmítnutí zákonnictví. Zákony nestačí, láska je ústřední zákon. Všechny příkazy se vlastně, ta křesťanská dokonalost se váže na příkaz lásky. No? To mi přijde, jakoby, jakože to ta definice, kterou jsme ji tady jako nějak řekli, tak je vlastně hodně kulturně podmíněná. A pak jako kulturně podmíněná v tom prostředí, ve kterém člověk žije. A mně to nepřijde dobře, protože tam, když se žiju v Americe, tak já jako černý muž třeba nemůžu být nikdy dokonalý, protože dokonalost znamená být jako bílec, nebo prostě, když se měl nějaká jiná menšina, nebo prostě, jasně, já jsem na okraji společnosti, ale to tak, jasně, ale nebo ta forma v té lásce si myslím, že právě jako jde často proti kultuře a na kulturu. Ano. Tím pádem, jakým způsobem byste to jako zapojil do té definice dokonalosti, jak jsme si jako řekli předtím. Pokud láska jde proti kultuře, ve které jako žiju. Ano, já si myslím, moje představa o úkolu sociologie je možná trochu provokativní, ale vztahuje se k něčemu, co jsem četl u Zygmunta Baumana. A Bauman někde, vlastně on cituje Richarda Rortyho a říká, když se postaráme o svobodu, tak dobro a pravda se o sebe postarají sami. A já tomu rozumím tak, že Bauman říká, sociologie je na straně rozvíjení svobody člověka, nikoliv, že by byla určená k tomu, aby ve spolupráci s nějakými vládami nebo řídila, vedla společnost k blahobytu nebo k nějakému dobru, anebo aby byla ve svazku věd jako hledač pravdy. Jo? Já si myslím, že sociologie je vlastně trochu neužitečná, mám rád neužitečné věci, jo? A že její užitečnost je nepřímá. Kultivuje nás k tomu, abychom nacházeli v svobodu v tom, že zahlédneme podmínky, jim jsme poddáni. Zahlédneme podmínky toho, že jsme poddáni kultuře a když je zahlédneme, tak se tomu dokážeme vzepřít. Jo? A to si myslím, že je ta podstata. Já mohu vědět, že moje kultura mě takhle vymodelovala, ale od určitého času, když začínám dospívat, tak se musím chopit jakoby objektivizovaného souboru těch kulturních představ, které mě modelovaly, a říct si, co z toho pro mě ještě bude platit a co odmítnu, s čím se budu potýkat, něco nezahlédnu. Jasně, hodně toho nezahlédnu. Ale stejně ten ze sociologického hlediska úkol dospělosti je přebrat si to, co do mě bylo kulturou vložené a postavit se proti tomu, co pokládám za pro mě morálně nepřijatelné. Povídejte? Jo. Nechce pravda a... Prosím? Když se postaráme o svobodu, tak dobro a pravda zvítězí. O sebe postarají sami. Jo? Je to Richard Rorty, jo? Nevím, jestli to vykládám správně. Já tomu rozumím, že to je sdělení, sociologie se zajímá o svobodu. A je lhostejná k tomu, jestli vědecká pravda zvítězí, nebo jestli budeme budovat dobro ve společnosti. Jo? To není její poslání. Respektive
já to čtu, řekl bych, neutilitárně, jo? Prostě sociologie nemá se nechat zapojit, vtáhnout nějakými mocnými do toho, aby budovala podle jejich představ správný svět a poznatelnost, jo, a tak dále. Jaké jsou dokonalosti, když částí toho fyziologického výsledky dosáhne třeba nějakého 50, 60, tak se dá čekat, že ta fyziologická dokonalost už v podstatě byla. Jo, mohu vám to potvrdit. Ale no, možná, že bych to měl trochu víc promýšlet tohleto, že se mě to týká. Já bych věřil, že prostě je tam jiná dimenze, které nevěnujeme tolik pozornosti v mladších letech, a sice dimenze zkušenosti. A mně se zdá, že když se mluví o moudrosti, tak to rozhodně není racionalita, intelekt, schopnost akomodovat se na nějaké změny prostředí, že to je zpracovaná životní zkušenost a ta s věkem, ta se dá získat jenom věkem, respektive jenom procházením různými životními situacemi. A já bych si myslel, že ten dnešní despekt ke starým je taky nepochopení zkušeností. Jo? Protože jo, v tom výkonově orientovaném světě, k čemu je ta zkušenost, pokud se netýká té profesní činnosti, jo? No a to netýká, ta moudrost stáří je zhodnocení životních zážitků. Jo? Například, já nevím, když si vzpomenu, můj nejeuforičtější zážitek je z konce 89. roku, když prostě ten režim, věřili jsme, že prostě jo, pár let předtím, jo, že jestli někdy skončí, tak jenom prostě s nějakou krvavou, strašlivou válkou, nebo a najednou to prostě během týdne jako bublina splasklo, jo? A prostě já jsem vnímal nejen svou euforii, ale i druhých. A to je něco, co je v mé zkušenosti. Je to samozřejmě nepřenositelné a tak dále, ale to se spojuje s nějakými jinými představami o světě. Popravdě řečeno asi to není moc jaksi zužitkovatelné. Měl bych o tom vykládat vnoučatům, pak už někdy nějaká budou, a nebo psát do nějakých memoárových textů, ale stejně si myslím, že to je ta hodnota, to sbírání zkušeností. Jo? Potřebujete i v rámci jako orální historie nějakou velkou hodnotu? Ano, ano. Ve společnosti a kontaktu zločinů. Ale tak jako není to spíš sbírání, tak pak jako expresivní zkušeností. Přidávání teda Jo, ale tou expresivitou vydáváme jenom nějaký obraz té zkušenosti, který je jen z části srozumitelný a viditelný těm, komu to předáváme. A ta skutečná zkušenost individuální je jako u toho ledovce prostě pod hladinou viditelnosti. Já mám otázku možná trošku z jiný perspektivy. Jsem s ní. Říkáte, že dneska už je tak já třeba v dnešní době, kdy každý má nějaký příběh a každý má jako o co se podělit a každý píše knihu a podobně, tak já se tím cítím, myslím, taky všeobecně, že to panuje, že jako přirozené, že ano, informační. Ano, ano. Tak vlastně, jak já vždycky přemýšlím nad tím, myslím, že je to asi nějaká individuální zodpovědnost, přesně přemýšlet, ale že jako jde najít tu míru, co má být sdílet, co má být jenom ponecháno vlastně pro ten nějaký náš blízký okruh a že to je vlastně, že jenom svědčíme tím životem a těma našima zkušenostma těm našim nejbližším a že to stačí a kdy vlastně jako je ten čas, že a vím, že na to neexistuje správná odpověď, ale že jako jít z kůží na trh, že vlastně to, co dělám, má nějaký přesah, který je dobrý, aby mě dělo vlastně větší spektrum takových, že tam mi přijde, že v dnešní době je strašně popletený a já se tím ztrácím. Jo, souhlasím. Berte mi slova z textu, jo? To bude hned v zápětí.
Tak to, k čemu jsem chtěl pokročit, mám to jako 4, jo? Tak už jsme v polovině. Trošku riskantně, teď možná nejvíc, se domnívám, že bychom mohli mít představu nějakého kontinua, kde na jednom pólu je dokonalost, na druhém přirozenost a ty dvě, kdybychom to měli vidět v nějakém množinovém schématu, mají nějaký průnik a v tom prolnutí navrhuju spatřovat něco jako autentičnost, neskreslovanou originalitu, původnost, která by měla znamenat jako průnik, jo, prolnutí, být přirozený a dokonalý současně. Obojí jsou abstrakta, jo? I dokonalý, i přirozený. Nikdy nemůžeme být dokonalý, je to jenom jako směřová, je to jenom cíl na horizontu a být přirozený v podstatě znamená taky nebýt úplně člověk. Ale tadyhle v tom prolnutí se nabízí, anebo v současnosti zdá být řešení, protože může jít o to být co nejpřirozeněji dokonalý, anebo co nejdokonalý přirozený. Být sám sebou, jo? A najít nějakou, nejít úplně do hloubky, ale jenom do nějaké úrovně své přirozenosti ve smyslu rozpoznání svých dispozic, včetně deficitů, chyb, jo? To si myslím, že je strašně důležitá věc, která se v té autenticitě, v tom, jak je spopularizovaná ta představa, ztrácí. Jo? Vždycky si myslím, že tam je ta jungovská koncepce stínu. Prostě být dospělý znamená přijmout se stinnými stránkami, které skrývám před okolím a možná dokonce jejich přijetí znamená úplně je neutajovat. Jo? Něco o tom také okolí dávat vědět, nebo nějakému odstupňování nějakých okruhů. Každý člověk je ovšem jiný, takže ta dokonalost, obecně dokonalost nemůže být jednotná, nemůže být žádným univerzálním standardem. Tohle je řešení toho, že není dokonalost jako návod pro všechny stejný. Každý, když se hlásíme k autentičnosti, tak se jednak hlásíme k tomu, co vnímáme jako, že je bytostně naše dispozice, nebo soubor dispozicí, ale současně se distancujeme od institucionální, to znamená autoritami zaštiťované, vyjadřované představy o dokonalosti. Jo? A řekl bych, že to v naší, předbíhám, individualistické, ale to je samozřejmé, společnosti je strašně důležité, v českém prostředí speciálně, jo, zdůrazňují sociologové, myslitelé všeho druhu. V české společnosti je odpor k institucím a k autoritám zakódovaný někde od Rakousko-Uherska, snad. Jo, komunistický režim to nepochybně posílil, neblahé momenty historie taky. Jo, čili autentičnost je něco, aniž o tom třeba musíme nebo chceme mluvit, tak autentičnost je něco, co nám připadá, to je můj osobní rozměr a nikoliv to, co po mně chtějí oni, nebo chce se zvenku, nebo společnost a podobně, nebo stát a tak dále. Jo? Tak já si myslím, že tam je ten důležitý moment toho, že autentičnost je nositelem individuálního vzepření všemu, co může být vnímáno jako institucionální. Není to už nějaké dlouhé? Jo, můžu ještě? Jo, a v autentičnosti, v tom imperativu být sám sebou jsou skryté dva další důrazy, které jsou jaksi bytostně spojené, historicky nebo se současností. Individualismus a orientace na prožitek. Jo, bereme mnohem vážněji svoje prožívání. Není to nesmyslné, protože přes prožitky umíme hodnotit situace a umíme proměňovat svoje směřování, přehodnocovat cíle, rozumět prostředí. Jo? Ale přesto je to věc,
hned na to navážu, která má nějakou novost v sobě. Jo? Není to něco, co by bylo tak běžné třeba v 19. století. Jo, teď to bude malinko kritické k té autenticitě, protože ty texty, oni jsou prostě kritické, aspoň v sociologii. Málo kdo ze sociologů chválí, jak je to bezvadné být autentický, protože ono není moc jasné, co to znamená, jo. Nemluvě teda o tom, když vám společnost říká, třeba v reklamě, buď svůj, jo, kupuj si Coca-Colu nebo něco, to asi nebude přesný význam být svůj, když to přichází zvenku. Podle Christophera Leshe je kult autenticity typickým rysem pozdně moderní společnosti. Důraz na pravidla, který je spojován s tou 19. stoletní společností, najednou střídá důraz na autenticitu. Místo skrupulózního zdůrazňování etikety a dobrých mravů přichází zdůrazňování spontaneity. V závorce jsem si napsal a je stejně skrupulózní. Jo, to slovo, nevím, jak běžně frekventované, prostě znamená, že se k němu vztahujeme s nějakou úzkostností, jestli to zvládáme, jestli jsme toho hodní a schopní. Povídejte? Nemá. Přijde to auto, že by cíl. Možná, že to souvisí s jednáním, jo, s autonomií, ale to auto tam je samozřejmě, to sám. Možná je to s činem spojený, sám jednat za sebe, ale to je spíš ta autonomie. Může rychle dohledat někdo. Na autenticitu nejsou pravidla. No, to by nebyla autenticita. Jenomže to je současně ta slabina, protože víme, že máme být autentičtí, a nejsme si jistí, jestli to zvládneme, kde to ze sebe vydolujeme. Jo? Někteří nejsme tak úplně expresivní, nebo třeba extroverti, řekněme. Jo? A trochu nám dělá potíže, jo? Když tam někde ta formální pravidla neuplatníme. Jo? Někde se chovat spontánně pro někoho je těžší, než pro někoho jiného. Jo? Není to úplně jednoduché. Ta slavná Leshova kniha se jmenuje The Culture of Narcissism. Jo? A je to představa, že narcismus je patologickým rysem současné mentality. Jo? On se objevuje, pak se to rozvíjí později, až někdy asi v 90. letech se objevuje představa. Povězte nahlas. Co tam je k autenticitě? Jo, takže to bych byl z nějakého řeckého autentikos, což je autos jakoby samo sebe, a NTS je dělat nebo být. Takže jako sebe vytvářet asi. Když ho dosáhnout. Já to možná ještě zkoupili, tady náš etymologický slovník hodnoměr. Výkladový slovník pravost. Jo, tohle to jsem tak teďka narazil, ale to se mi zdá, že je spíš frekvence významu a tou etymologií je spíš to řecké, že to znamená být sebou nebo vytvářet sebe. Já jsem to nedopověděl, ta Leshova kniha je představou o tom, že naše mentalita je vlastně narcistní a na to navazují, řekl bych, v 90. letech texty, které registrují třeba vzestup literatury o sebeléčení, o hygieně duševního života, o formách, jak pečovat o svoje blaho, terapeutická literatura, jo, Heilsliteratur. Jo? Prostě představa o tom, že nám konečně taky věda místo náboženství řekne, jak být spasen, ale už v tomhletom současném životě ve společenských vztazích. Jo? Jak prostě být ten, který je na správné straně. Nebýt zavržen, dejme tomu možná lépe. Jo? Německý sociolog Gerhard Schulze napsal pěknou, bohužel nepřeloženou knihu 10 let poté, ten Leš vyšel 79, mám tady, a Schulze 92,
A ta jeho kniha se jmenuje Die Erlebnisgesellschaft, společnost prožitku nebo zážitku. A říká, potvrzuje tedy to, že důležitou složkou autenticity je být v souladu s prožíváním, respektive mít vlastní prožívání v souladu s tím, co je očekáváno jako skutečně intenzivní, smyslově obohacující, naplňující. Jsme sběrači prožitků, říká Schulzeho kniha. Ona hned v úvodu někde říká, že ze společnosti pauperismu jsme se stali společností krize smyslu. Začíná kriticky, no, to je v popisu práce. Co je pauperismus? Jo, pauperismus je chudoba, nuznost. Jo? Ze společnosti, kdy úkolem každodenním bylo, jak přežít dnešní den, jak sehnat dost potravin, peníze na ně. Když jsme se museli otáčet, tak jsme se ocitli ve společnosti blahobytu. V podstatě nám nehrozí hlad a to, že bychom neměli kde složit hlavu. Ale Schulze říká, orientace na prožitky přináší krizi smyslu, protože ten prožitek, přestože se je nám nabízeno tohle, ten neodpovídá na to, co máme dělat a proč. Jo. Není to tak kritické jako Lasch, spíš je tam pocit, nejsme šťastnější, když jsme narcistní nebo když se orientujeme na prožitky. Jo? Ta jako, rovnováha mezi tím uspokojivým a neuspokojivým je stejná, jenom se odehrává v jiných fenoménech. Povídejte? Ta myšlenka jako je taková eurocentrická, ne? Jakože... No jasně, jo, to je západ. Jasně. Schulze taky dělá empirickou sondu do západoněmecké tehdy ještě společnosti a, jestli se nepletu, popisuje to na 1500 lidech v Norimberku, jo, kde popisuje nějakou segmentaci společnosti, která je zajímavá, pěkná, ale jo, týká se té orientace na prožitek. Já jsem se díval na heslo autenticita na internetu, protože to je tedy s tím, že se píší knihy, protože nejsou pravidla. A vyskočilo na mě hned jako první, jo? 18 psychology books on authenticity and being your true self. Jo? 18 knih, hnedka prostě jedna nestačí, jo? Tady všechny tyhle, jo? A pokračuje to. 5 knih v tom seznamu vám pomůže rozumět autenticitě, 5 knih je o samotném bytí autenticky, 4 knihy píší o možných přístupech k autenticitě. Víš, že to číselně nevychází, ale další už tam nebyly, jo, o čem jsou, nepochybně taky o autenticitě. Jo, těch knih je strašně moc, jo, a je to tedy ten aspekt toho, že čím dál víc jsme terapeutická společnost. Zabýváme se tím, jak pracovat se svým duševním životem, s hodnotami, s pocity, jo, se smyslem. Vnímáte to negativně? Obojí. Jo. Nepochybně to má pozitivní rysy, zvýšila se citlivost k tomu, že platí naše cítění. To je reálná věc přece. Když cítím zmatky, tak ty zmatky reálně existují. Jo? Ale na druhé straně možná cítíme zmatky tam, kde jsme v jiných dřívějších dobách mobilizovali potenciál jednání, abychom se dostali z nějaké těžké situace. Jo? Tím, že jsme v lehkých situacích, tak najednou se zabýváme něčím, co vypadá jako lehké. Ale je to realita jiná. Jo? Že tam dochází, že tam nehraje pozitivně to, že dochází k tomu individualismu, že nežijeme jako v těch vztazích mezigeneračních, že právě, že kdyby docházelo k tomu zdravému kontrastu toho nového, že to je jako prožívání a orientace na nějaké zážitky a prožitky a kontrastu jakoby s tou starší generací, která přináší jakoby, tak to vnímám já,
že nějaká disciplína je důležitá a konzistence a právě, že nějaký respekt pravidlům a tak vlastně, že dohromady to tvoří hrozně hezký celek, ale jen dochází k odtržení, že vlastně my to víme nejlíp. A tamhle se nějaký starý jako přístup, tak že mě hrozně pomáhá být v kontaktu se starší generací, že si to uvědomuji, že v tomhle tom jako přemýšlím jinak a jsem za to ráda, ale zároveň si uvědomuju, čím jsem starší, že vlastně je to strašně postupný ten kontakt jako s tou starší generací. Souhlasím. Asi ten individualismus i ta citlivost nás vede k tomu, že se orientujeme na sobě blízké a skoro bych řekl, že to, co se řešilo někdy v 70. 80. letech, třeba si to vybavuju, generační konflikty, že prostě se vytrácí, protože se dospělo k představě, že generace se mají separovat, nemají si překážet, jo? Že vícegenerační domy je omyl, prostě bydlet s rodiči je hloupý nápad, jo? A obráceně, jo? I když jsou už důchodci, mají svůj život a chtějí cestovat a nehlídat nám děti a tak dále. Jo, myslím si, že prostě ta separace je takový jakoby zdánlivé racionální řešení, ale přináší velké ochuzení. Zároveň si myslím, že to není jenom jako generační, že se vlastně rozpadá ta pospolitost. Ano, ano. Zabýváš do nějakých menších. Ano, ano. Ano, ano. Třeba, já nevím, ze stupí manosféry. Což je nebezpečné. Protože nějaká... Jo, já zavolím ještě na to budu reagovat. Já třeba mám rád Michela Maffesoliho, francouzského sociologa. Přeložena byla pěkná knížka o nomádství, ale on je zmiňován především se svým konceptem neotribes, novokmenů, konečně taky jsou v českém prostředí texty, které to rozvíjí. A on říká, my se orientujeme vlastně jako kdysi v nějakém kmenovém společenství na totemy, akorát, že tím totemem je naše značka, to, čím se zabýváme, co jsou naše preference a dáváme se dohromady s těmi, kteří mají stejné preference. Nikoliv s příbuzenstvem, se sousedstvem, nikoliv s nějakou širší komunitou, ale s těmi, kteří jako já fandí, já nevím, Kometě v Brně třeba, jo? Nefandím, jo? Ale jenom prostě je to, jo, že... A najednou tohle jsou formy, jak se vytváří sociální uskupení. No jo, ale to funguje tak, že jdeme na zápas a pak jdeme do hospody a pak to končí, pak nic není přes týden nebo týdny, jo? To není to společenské nebo sociální. Přijde, že tady mluvíme o tom generačním propadu a ne o společnosti jako o něčem, co je jako metafyzického, něco, co jako by se tak jako stalo, někdo nevím proč, vlastně to je nějaká volba tím jako generace nejspíš mladší, že se tady tam neposlouchají ty starší, ale mně přijde, že to tak jako absolutně není. Že ten generační propad prostě tím posunem té společnosti, hlavně technologickým, ale pak tím celospolečenským, jak byl rapidní od nějakých prostě 90. let, tak ten generační propad jako by tam je reálně jako fyzický, jo? A hodnoty, které zastávají třeba naši rodiče, už nejsou často přenositelné třeba do našeho života, jo? Třeba já jsem byl vychovaný k tomu, že cílem života, nebo takovým ideální člověk je zabezpečený tu chvíli, když má stálý vztah, když si dokáže pořídit svůj vlastní jako bydlení, jo? A má nějakou stabilní práci, který může jako růst, jo? A to je třeba něco, co není jako fyzicky možné pro mnoho. Jo, je to prostě, a nejde v tom jako ekonomickém pohledu, ale prostě i v hodnotovém systému, jo, právě v nějaké jako terapeutické, ale zároveň poznávání sami sebe a zároveň jít do větší hloubky, do toho, jakoby, do nějaké právě ty autenticity. A potom často třeba zabývání nevzájemného respektu a není tam ta jako vratnost často, jo, že člověk přijde do starší generací s něčím, co je hodnotný, něco, co je vnitřně prožitý a autentický. Ale dochází tam odmítání, protože to není něco, co ta generace poznala a něco, co jako může chápat. A potom tohle to jako opravdu vytváří jako reálný ten. A nemyslím si, že to je něco, co
co se člověk jako vyhraje, nebo co je prostě něco éteru, něco metafyzického, je to jako, jsou tam metafyzické důvody, proč to jako, se tohle jako děje, a jak to je špatně nebo dobře, prostě to tak jako jasně, je. Jasně, přestože to může vyznívat, že sociologie je kritická v těch textech některých, samozřejmě to jako vyostření nějaké je, postřehnout něco, co nevnímá většinová společnost. Tak v zásadě úkol sama sebe sociologie stanovuje jako deskripci nových situací, jo? A eventuálně rozpoznání souvislostí. Ale hodnotit a kriticky navrhovat, jakože, myslím si, že to není úplně, není jako v tom oborovém zadání, jo? To by nemělo tak vyznít, jo? To není. A samozřejmě prostě skutečnost je taková, jaká je, a já si myslím, že sociologie je vázaná na skutečnost, ne na ty normativy nebo na nějaké utopické ideály, jo? Na to jsou jiné obory, to není špatný, jo? Ale sociologie je zrovna takovou, já bych řekl někdy až cynickou disciplínou, že prostě popíše, jak se věci mají a neřekne, co je na tom špatně a dobře. To je na čtenářích nebo... No. Jo, čas už je neúprosný, tak jenom ještě možná k 5. Já jsem napsal k umění. Dokonalost a nedokonalost má různé podoby. Samozřejmě, že to začíná v nějaké reflexi jako představa o úkolu dokonale reprezentovat přírodní jevy, poučit se z nějakého neviditelného řádu přírody, nepochybně i s tím důrazem na virtuozitu, jo? Zdůrazňuje se, že slovo umění je taky od slova umět, jo? Není to celá pravda, ale je to malinká část pravdy, jo? I konceptuální autoři, zdánlivě pracující v nemateriálních médiích, nějakou virtuozitu chtějí myšlení třeba předvést, jo? To není úplně... pochopitelně ta představa, že jsou nějaká pravidla, je velmi cudná. Na nejvíc tak někdy v klasicismu se objevují pokusy vypracovat pravidla, ale stejně si vědomím, že vždycky cítění, intuice autorova, jo, to musí naplňovat, prostě pravidla nestačí, zákon ani v umění žádný neplatí. Půvabným je ten zvrat, nebo to, jak je opisován zvrat moderního umění, současné umění, říká se, má jedno jediné ústřední pravidlo. A to zní porušovat pravidla. Jo? A tomu se říká, taky v odkazu na nějaké konkrétní formy modernistického avantgardního umění, transgrese. Přestupovat doposud závazné, platné pravidlo. Najít každý autor, který chce uspět, tak má skrytý úkol najít jedno pravidlo, které by šlo porušit. Jo? A tím, že ho poruším, tak strhnu na sebe pozornost a mám nějakou šanci fungovat nebo jo, dojít nějakého rozpoznání. Jo? Prostě, protože se stalo umění, ono tím teda, řekněme, od novověku bylo takovým generátorem inovačního běhu. Jo? Obávám se, že prostě umění má taky negativní rys, který vrcholí v tom modernismu, že prostě to roztočilo kolo inovací. Jo? Řekl bych, že umění je první, možná, že je třeba u toho ještě i nějaké myšlení literátu, a to taky je umění, filozofie, nevím. Jo? Ale prostě nevinil bych rozhodně nějaké technologie nebo vědu z toho důrazu na inovativnost. Jo? I když je umění, jo, nějaká marginální činnost třeba, jo, tak. V tom, že inovace je hodnotou sama o sobě, protože je inovace. Jo? To je bezobsažné, to je prázdné. Některá inovace může být špatná přece. Jo? Třeba, já nevím, chytré telefony mohou být negativní, protože ty tlačítkové umožnili dovolat se stejně tak, jo? Co já vím, jo? A zároveň to ale není jako jednotlivý kroužek. V tom umění je to jako viditelný rozumí. Že máte nějaký mainstream. A pak máte ty další odnoži, že je to vlastně strom a prostě ty kořeny. Jasně. Existuje něco, mně se zdá, že na to dobře jde napasovat ten sportovní pojem různých soutěží,
prostě existuje něco jako první liga, tam se hraje zejména o konceptuální umění, nebo jo, nějaké intermediální. A pak jsou nižší stupně soutěže, někde úplně dole je, já nevím, sbírání a vytváření samorostů třeba, jo. To je taky možná umění, jo, ale bez šanci posunout se do vyššího patra, vyšší soutěže, jo. A je to prostě, třeba je to trochu nefér, ale popisně vzato, prostě když nepřicházíte s transgresivní inovací, tak se nepokoušejte dostat do první ligy. Jo. A není o co stát možná, jo? No, prosím. No. Já vím, jenomže když se na to podíváte, když si necháte tu kritickou perspektivu, tak to, že najednou předstupují kolektivy místo jednotlivců, tak je vlastně transgresivní inovace, která je pozoruhodná a ty kolektivy jsou ještě zajímavější, než kdyby tam byli jako jednotlivci. Jo? Tomu pravidlu se těžko uniká, jo? Ale zároveň si myslím, že je ta změna, nebo ten jiný pohled, mimo ten mainstream hodně vidět právě na tvorbě jako lidí, co vycházejí ze světu, tak jako umělecké, nebo i jako mladších generací. Že jako to není jednolitý proud, prostě, co se týče umění, který jako neříkám, že to tak je jako 100%, ale že umění vysvětluje nějakou pochopení světa. Jasně. Já taky... Sebe, jo, to je jedno, ale že je to... Samozřejmě. Já taky tady předkládám jenom sociologický popis, pro který se mi zdá dobrý obraz té několika stupňové soutěže, jo? Ale umění není soutěž, v umění jde jednak o tu expresivitu, o to sebevyjádření, i v tom portmanovském smyslu si myslím. Jde taky o nějakou komunikaci, navazování vztahu s někým, kdo se na to chce dívat, poslouchat to čisto, jo? Je tam spousta jiných rovin, které dávají víc smysl, jo? Sociologie nejde tak úplně po tom smyslu, jenom o něm někde ví, ale popisuje ty věci, které chce popisovat, ty věci, které unikají vědomí, protože se nám třeba trošku nelíbí. Jo. Ale není to tak jednoznačné. Jasně. Jo, taky sociologie je jenom jeden řez s realitou. Jsou jiné řezy, které ukazují věci jinak. V jiných se třeba mnohem víc skutečně hodnotí a navrhují koncepty hodnot. Jo. Prostě patří to dohromady. Jsou různé přístupy a každý má svoje přínosy. No, možná. Já jenom už dokončím, čas je dávno vyčerpaný. Jenom jsem chtěl ještě na závěr zmínit, že jsem v poznámkách měl taky incitní umění Art Brie, které se mi zdá, že je zajímavou ukázkou toho, jak se do umělecké soutěže najednou vtahlo podnikání, které je nedokonalé vlastně už z toho titulu, že ti lidé jsou v marginálních pozicích ve společnosti. Jo? Art Brie tvoří lidé, kteří jsou sociologickou hantýrkou dezintegrovaní. Jo? Prostě možná o ně pečují někde v nějakém domově nebo ústavu, nebo třeba jsou to důchodci, ale už nesoutěží a ten projev nepatří do té vrcholné soutěže. Jo? To umění Art Brie, tedy to syrové umění, jako pojmenoval Jean Dubuffet, jo? Je zajímavou a myslím si velmi výraznou, čím dál
nebo v posledních letech čím dál atraktivnější kategorii, která říká, umění může být nedokonalé, podívejte se, jak nedokonale to dělají tihleti lidé. Je tam samozřejmě škaredá možnost taky, jak to popisovat, kterou vyjadřuje téměř bonmot. Autoři děl Art Brut nejsou subjekty světa umění, ale objekty světa umění. Jo? Konzistorici si je najdou, vytáhnou je před